Dobrý večer, sobota 9. listopadu a jak jinak, jasné zprávy. V českých supermarketech nyní probíhají slevy na máslo, které lákají zákazníky a tvoří se fronty. Cena másla se snížila až na 44 korun, přičemž ještě nedávno stálo průměrně 66 korun. Tento cenový pokles využívají obchody k přilákání zákazníků před Vánoci, kdy je máslo klíčovým produktem. Podle potravinářské komory se často jedná o rozmrazené máslo z mrazíren, které nemusí mít stejnou kvalitu jako čerstvé. Aby bylo jasno, upozorňujeme na předvolební triko předsedkyně TOP 09 Markéty Pekarové Adamové s nápisem Už nikdy fronty na banány. Abychom byl fér, Pekarová neavizovala, že nebudou fronty na kravský živočišný tuk. Teď zde máme boj o máslo a vládu s máslem na hlavě. Čeští politici míří na čínský TikTok, přestože varování bezpečnostních expertů ohledně ochrany osobních dat přetrvávají. Po premiéru Fialovi plánuje vstup na síť i ministr dopravy Kupka a ministr zemědělství Výborný. TikTok již využívají i další politici jako Alena Schillerová či Marian Jurečka, kteří argumentují potřebou oslovit mladší voliče. Podle odborníků však popularita TikToku mezi voliči vládních stran není tak vysoká a přítomnost politiků na této platformě tak nemusí přinést očekávaný efekt. Co myslíte, kdo platil a kolik stálo 19-vteřinové video lidoveckého vicepremiéra Jurečky, které za chvilku uvidíte? Jurečka si na jeho natáčení vyhradil hodinu mezi dvěma jednáními. A všimněte si, kolik zaměstnal za naše peníze lidí. Dostavba jaderné elektrárny Dukovany se dále komplikuje. Francouzská společnost EDF se nevzdává a hodlá se odvolat proti rozhodnutí Českého úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, který zamítl její námitky k jadernému tendru na stavbu dvou nových reaktorů v Dukovanech. Tender vyhrála korejská firma KHNP, zatímco EDF a Westinghouse byly vyřazeny. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže také zakázal uzavřít smlouvu s vítězem tendru do pravomocného rozhodnutí. EDF má nyní možnost podat odvolání do 15 dnů a tuto možnost využije. Naskolik se tak odsune podpis smlouvy mezi ČEZem a Korejci, není jasné. Ve čtvrtek proběhlo soudní líčení mezi Markem Wollnerem, bývalým šéfem pořadu Reportéři ČT, a jeho bývalou kolegyní Markétou Dobiášovou. Soud přinesl svědectví o údajné šikaně a sexuálním obtěžování v redakci ČT Reportérů. Svědci uvedli, že Wollner někdy vyžadoval ponižující úkony, například mňoukání při schvalování scénářů. Svědkyně Engelová popisovala incident, kdy Wollner na její koženou sukni a vysoké kozačky reagoval poznámkou, že vypadá jako domina, a dodal, že jí chybí jen bičík. V jiném případě přivedl svého psa, který na ní štěkal, a s úsměvem řekl: Vidíš, ten tě taky poznal. Líčení bylo odročeno na leden, kdy budou vypovídat další svědci. Zajímavé je, že veřejnoprávní televize o tomto soudním jednání ve svém vysílání neinformovala. K incidentům mělo docházet v době, kdy televizi řídil prezidentem Pavlem vyznamenaný Petr Dvořák. Vládní koordinátor strategické komunikace Otakar Foltýn čelí kritice za sdílení kontroverzního příspěvku na Facebooku den po amerických prezidentských volbách. Příspěvek obsahoval vulgární urážky na adresu konzervativců a prezidenta USA, doplněné o fotografii oprátky u Kapitolu. Foltýn svůj krok obhajoval jako využití práva na svobodu projevu s tím, že sdílení neznamená souhlas. Po vlně kritiky a zpochybnění vhodnosti jeho jednání však příspěvek z jeho profilu nakonec zmizel. Takže, napíše-li občan na Facebook kritiku vlády, je předvolán na úřad. Pokud vládní koordinátor Foltýn, voják převelený z Hradu, sdílí na sociálních sítích urážky a kritiku budoucího prezidenta Spojených států, patrně dostane pochvalu, odměnu nebo frčku navíc. Hradní pán a jeho přítel po boku přeci nazývají Trumpa odpudivou bytostí. Prezident Petr Pavel v projevu na Prague Defense Summit navázal na své dřívější výroky o konfliktu na Ukrajině a globální bezpečnosti. V minulosti Pavel zdůrazňoval, že podpora Ukrajiny musí být dlouhodobá a že Západ musí udržet jednotnou a pevnou pozici proti ruské agresi. Nyní však otevřeně připustil, že navzdory podpoře Západu má Rusko na bojišti převahu a situace se vyvíjí spíše v jeho prospěch. Prezident Pavel také řekl, že věří, že se prezident Trump bude snažit válku ukončit a s prezidentem Putinem se dohodnout. V
Aby bylo jasno, připomínáme, že v minulosti jsme neustále slyšeli, že o míru rozhodne Ukrajina. A najednou to má být Putin a Trump. Že by se přítel po boku Kolář mýlil? Dnes ve studiu, aby bylo jasno, vyjmenoval novinář a analytik Erik Best ty členy české vlády a zástupce českých bezpečnostních služeb, kteří ochotně naslouchají pokynům velvyslanectví USA. To je podle něj prodlouženou rukou Bidenova Deep Stateu. Erik Best vysvětlil, jak Deep State funguje, které zákony projednávala česká poslanecká sněmovna pod jeho vlivem. I to, jak se politická situace začala posouvat v momentě, kdy bylo jasné, že Donald Trump může být zvolen americkým prezidentem. Analytický rozhovor s Erikem Bestem vysíláme dnes ve 20 hodin na kanále Aby bylo jasno. Nenechte si ho ujít. Předsedou České pirátské strany se stal Zdeněk Hřib, bývalý pražský primátor, kterého zvolilo 39% členů. Hřib, lékař a známý kritik povinných poplatků pro veřejnoprávní média, kdysi prohlásil, že Česká televize je spíš hlásná trouba politiků než svobodné médium a že je zbytečná. Ředitel ČT byl podle něj jen další flek pro něčího kámoše. Ačkoliv by televizi nezrušil, odmítal myšlenku, že by měl každý platit za jejich bláboli. Teď už jen zbývá zjistit, kdy se proti pirátskému vedení s Hřibem v čele postaví na obranu České televize Milion chvilek. Vláda Petra Fialy má na stole návrh Andreje Babiše na zmrazení platů politiků až do roku 2029. Babiš by základní plat politických představitelů zastropoval na 95 tisíc měsíčně, aby výrazně ušetřil státní kasu. Lidovecký ministr Jurečka však Babišovu úsporu spochybňuje. Podle něj by roční snížení nákladů činilo jen 32 milionů, což by prý státní rozpočet nijak nevytrhlo. Jurečka navíc varuje, že zmrazení platů může narušit demokratický charakter ústavních institucí. Diskuse o tom, zda platy politiků v příštích letech budou zmraženy, bude patrně velmi výživná. V Aby bylo jasno, dodáváme heslo vládních politiků. Není love, není demokracie. A love pro ně začínají na 100 tisících měsíčně. Pokud jde občany, těmtýž Jurečka naordinoval odchod do penze v 67 letech. Podíváme se i do zahraničí. Francouzští daňoví poplatníci ročně vydají v přepočtu více než 30 milionů eur na rentu bývalých premiérů. Ti mají nadále k dispozici auta, řidiče a asistenty. Nejdráž vyjde Francouzům ex-premiér de Villepin, který proslul projevem v OSN proti válce v Iráku, Jean-Pierre Raffarin a Lionel Jospin, který zavedl 35-hodinový pracovní týden. Tito tři ex-premiéři, kteří funkci opustili před více než 15 lety, dostávají dohromady více než dva ex-prezidenti, François Hollande a Nicolas Sarkozyho. V České republice podobné výhody pro bývalé premiéry neexistují. Z 10 žijících premiérů je státem podporováno pouze duo Václav Klaus a Miloš Zeman, a to díky jejich následné roli prezidentů. Ostatní bývalí premiéři výhody nemají a tak mohou na vlastní kůži zažít, jaké ekonomické prostředí jejich vlády v naší zemi vybudovaly. Německo si dnes připomíná 35 let od pádu berlínské zdi, který zahájil proces sjednocení země. Rozdíly mezi východními a západními Němci však přetrvávají. 37% východních Němců vnímá vztah se západem jako konfliktní a míra jejich spokojenosti je nižší než na západě. Na východě žije 20% obyvatel, ale sídlí zde jen 8% firem s nejvyššími tržbami a 4% manažerských pozic zaujímají východní Němci. Rychlý internet má 70% západních domácností, zatímco na východě pouze 44%. Průměrná mzda na východě je o 17% nižší než v západní části země. Nejen německé automobilky čelí krizi. S problémy se potýkají také firmy v takzvaném sektoru New Space, které podnikají v oblasti vesmírného průmyslu. Během několika týdnů jedna firma, která chtěla nabízet vysokorychlostní internet z vesmíru, zkrachovala a druhá přistoupila k propouštění. Mezi asi 150 německými vesmírnými startupy se krize týká několika desítek firem. A to zejména poté, co německá vláda snížila národní vesmírný rozpočet o 1 miliardu korun. Německý ministr hospodářství Robert Habeck oznámil kandidaturu na kancléře za Zelené, kteří mají podporu kolem 12% voličů. Habeck, známý prosazováním rychlého odstavení jaderných elektráren, které přispělo k energetické krizi, podepsal během ní s českým ministrem Josefem Síkelou prohlášení o energetické solidaritě. Ve svém projevu zdůraznil potřebu silné Evropy a obrany liberální demokracie, přičemž uvedl, že německá politika má sloužit evropskému postavení ve světě. A kdo bude perlit tentokrát? Oddělení marketingu Pražského hradu uzavřelo smlouvu na jazykové korektury českých textů za několik tisíc korun.
Kromě pozvánek a letáků má korektorka za úkol provést prohrad revizi Novoročenky, Slivovice a Jablkovice Jelínek a také medailonku autorů. Slovo medailonek napsali hradní úředníci s hrubou chybou. V Aby bylo jasno, konstatujeme, že jazykové korektury na Pavlově hradě jsou nezbytné. Nejenže slovo medailonky úředníci zvládli napsat s hrubou chybou, ale i hlava státu si před časem spletla slova zákon a záchod. A pozor, to už byl prezident Pavel ve funkci, takže schovávaná za kampaň fakt nepomůže. Sobotní Jasné zprávy končí a nezapomeňte, ve 20 hodin už je zde rozhovor s Erikem Bestem o výsledcích voleb ve Spojených státech.